Zdravím všechny své diváky. V pátém díle této série se zaměřím na rozbor neurobiologických mechanismů, které vedou k tvorbě psychické závislosti, abstinenčního syndromu a tolerance na amfetaminu. Dále se také podíváme na samotné symptomy abstinenčního syndromu, a to včetně jejich délky trvání a závažnosti. Podobně jako u předchozích videí můžete zavítat na portál Knihovna drog, či si stáhnout složku se všemi referencemi na literaturu, kterou jsem použil k tvorbě této série, a to pomocí odkazů popisku pod videem. No a nyní už hurá na samotný neurobiologický rozbor závislosti na amfetaminu. Takže tedy za vznikem psychické závislosti na amfetaminu stojí znovu zvýšená aktivita monoaminů, především pak dopaminu. Toto je ostatně patrné i při pohledu na obrázek po pravé straně, který znázorňuje farmakologické účinky amfetaminu, které jsme si již vysvětlili v druhém díle této série, nicméně zde rychle zrekapituluji, že amfetamin navyšuje mezisynaptickou koncentraci monoaminů kompetitivní blokací monoaminových transportérů a následným obrácením jejich chodu, což v konečném důsledku vede k masivnímu úniku těchto neurotransmiterů do mezisynaptické štěrbiny, kde se poté fixují na patřičné receptory, jež jsou umístěny na postsynaptických neuronech. Zde je nutné podotknout, že samotné navýšení dopaminergní aktivity nemusí vždy nutně vést ke vzniku závislosti, obzvláště pokud je amfetamin užíván v nižších terapeutických dávkách a občasně. Nicméně to samé neplatí pro časté a chronické užívání vysokých dávek, při kterém dochází k časté a nadměrné aktivaci postsynaptických dopaminergních receptorů typu D2 a D3, což v tomto případě může vyústit k tvorbě asociativního učení mezi užitím amfetaminu a pozitivními psychotropními účinky, které produkuje. Tento neurochemický mechanismus také navíc podporuje i tvorbu dlouhodobé motivace si amfetamin obstarat za každou cenu. Přičemž právě tento druh patologické motivace je jeden z prvotních znaků vznikající psychické závislosti na droze. Dle nálezu novějších studií se navíc zdá, že chronické užívání amfetaminu snižuje aktivitu presynaptických dopaminergních autoreceptorů typu D2 a D3, což dále zvyšuje pravděpodobnost vzniku psychické závislosti. Tyto receptory totiž plní regulační funkci, která zabraňuje nadměrnému výtoku dopaminu z presynaptických neuronů do mezisynaptické štěrbiny. A pokud je tedy jejich funkce v důsledku chronického užívání amfetaminu snížena, tak dojde k dalšímu navýšení dopaminergní aktivity, čímž se na oplátku zvyšuje riziko vzniku psychické závislosti. Kromě dráhy dopaminergní se na tvorbě psychické závislosti podílí i dráha glutamatergní. Jejíž aktivitu amfetamin svým farmakologickým působením také značně zvyšuje. Výsledkem dlouhodobě zvýšené glutamatergní aktivity je poté tvorba patologických neuroplastických změn mozku, typických pro závislost, které dále přispívají k tvorbě asociativního učení. Omezené důkazy ze zvířecích a lidských studií pak dále naznačují, že excesivní dopaminergní aktivita vede k vyšší aktivitě hlavního inhibičního neurotransmiteru GABA a poté i opioidních neuropeptidů, jako jsou beta-endorfiny a metenkefaliny. Přičemž všechny tyto látky jsou schopny aktivovat hedonické body mozku, jinž produkují hedonické pocity, jako je silný pocit euforie, který dále posiluje intenzitu asociativního učení a patologické motivace si drogu obstarat. Kromě zmíněných mechanismů podporujících tvorbu psychické závislosti zde ještě hraje značnou roli i nadměrná exprese proteinu delta FSOB v dopaminergních neuronech jádra nucleus accumbens, za kterou stojí dlouhodobá a nadměrná aktivita dopaminergního systému způsobená chronickým užíváním amfetaminu. No a vzhledem k tomu, že jsem se v dřívějších videích nikdy pořádně nevyjádřil k mikrobiologickým mechanismům, které vedou k nadměrné tvorbě tohoto proteinu, který do značné míry stojí za vznikem vzorce chování, který je typický pro závislé, tak jsem se tentokrát rozhodl, že se na tyto mechanismy společně podíváme. Nicméně ještě předtím, než tak učiním, tak na rovinu říkám, že nejsem mikrocelulární biolog nebo neurovědec, ale psycholog se zaměřením na návyková chování. A proto je tedy mé chápání mikrobiologie poněkud omezené. Kvůli tomu bych vám tedy vřele doporučil, abyste si má tvrzení ověřili pomocí zdrojů, které máte v popisku pod videem, anebo ještě lépe, pokud máte možnost, tak se rovnou zeptejte někoho, kdo je v těchto oblastech kompetentnější než já. Takže tedy v první fázi neurobiologického procesu, který vede k nadměrné indukci proteinu delta FSOB, nám dochází k dříve zmíněnému excesivnímu vypuštění dopaminu a glutamátu z presynaptických neuronů do mezisynaptické štěrbiny, kterou tyto látky poté putují ke svým postsynaptickým receptorům, na které se následně napojí. Ve chvíli, kdy k tomu dojde, tak se nám spustí nitrobuněčná signalizační kaskáda uvnitř samotných postsynaptických neuronů, která je regulována sekundárními nitrobuněčnými posly cyklickým adenozin monofosfátem, zkráceně CAMP, a kalmodulinem, který je na schématu znázorněn pod zkratkou CAM. Tito nitrobuněční poslové poté zapříčiní fosforilaci, při které připojí fosfátovou skupinu na transkripční protein CREB, který se nachází v samotném buněčném jádru neuronu. Samotný CREB protein poté plní funkci regulátora, který řídí rychlost
transkripce, tedy jinak řečeno přepisu genetické informace z DNA do RNA, a to vazbou na specifickou část DNA sekvence. Přičemž výsledkem tohoto procesu může být buď navýšení hladiny určitých proteinů v jádru buňky, anebo naopak snížení jejich hladiny. V každém případě ve chvíli, kdy dojde k fosforilaci krep proteinů zmíněnými nitrobuněčnými posly, tak dojde ke zvýšené transkripci genetické informace z DNA do RNA, která vede k nadměrné expresi neboli tvorbě zmíněného patologického proteinu delta FSOB v jádru samotného neuronu. No a ve chvíli, kdy se nahromadí dostatečné množství proteinu delta FSOB v jádru neuronu, tak nám tento protein zapříčiní represi, tedy potlačení tvorby a aktivity C-fos proteinů pomocí nitrobuněčných korepresorů, což jsou velice malé molekuly, které svou aktivitou potlačují expresi určitých proteinů. Tento mikrobiologický proces je pak odbornou komunitou nazýván jako molekulární spínač vzniku závislosti, jelikož protein C-fos za normálních okolností zamezuje vzniku psychické závislosti na návykovém chování tím, že drží pod kontrolou míru exprese proteinu delta FSOB v jádru dopaminergních neuronů. Protože ale nadměrná exprese delta FSOB potlačuje expresi C-fos proteinu, tak zde není žádný regulační mechanismus, který by snížil další expresi proteinu delta FSOB, což v konečném důsledku vede k nekontrolované expresi tohoto proteinu, který je navíc postupně fosforilován, což ho činí ještě více rezistní vůči nitrobuněčným regulačním mechanismům, které mají snižovat jeho nadměrnou expresi. No a v této vysoce rezistní fosforilované podobě poté tento protein zapříčiní i nadměrnou expresi NF-kappa-B proteinu v dopaminergních neuronech. Přičemž výsledkem této aktivity jsou poté strukturální změny mozku vedoucí ke změnám jeho funkce, které zajišťují udržení stavu závislosti na droze, v tomto případě amfetaminu. Zajímavostí je pak skutečnost, že se u chronických uživatelů návykových látek může vyskytovat fosforilovaná verze proteinu delta FSOB v jádru samotných neuronů i 1 či 2 měsíce od zahájení abstinence, což samozřejmě zvyšuje riziko relapsu v důsledku behaviorálních dopadů jeho nadměrné exprese, na které se podíváme nyní. Pokud tedy jde o samotné behaviorální důsledky nadměrné indukce proteinu delta FSOB v neuronech jádra nucleus accumbens, tak v první řadě dochází k takzvané senzibilizaci drogové odměny, což jinak řečeno znamená, že se člověk stává citlivější vůči pocitu odměny, který konkrétní látka vyvolává. Přičemž odměnou je v tomto kontextu myšlena euforie. Dále pak také dochází k desenzibilizaci naturálních odměn, tedy konzumace přirozenějších podnětů, jako je dobré jídlo nebo sex, které za normálních okolností navozují pocit uspokojení, jednoduše přestanou závislého uspokojovat, a tedy i zajímat. Tudíž jediný podnět, který závislého v tomto stádiu uspokojí, je droga, v tomto případě amfetamin. Dalším důsledkem indukce tohoto proteinu je zvýšené očekávání drogové odměny, což se dá do češtiny přeložit jako zvýšený chtíč závislého po častějším výskytu euforie, kterou daná látka produkuje. Nadměrná exprese proteinu delta FSOB také citelně navyšuje citlivost závislého na environmentální podněty, které jsou asociované s užíváním konkrétní drogy. Takže tedy ku příkladu, pokud se závislý dívá na film, v kterém je vyobrazeno užívání drog, tak se může náhle dostavit neodolatelný chtíč si drogu obstarat a užít. To pak může logicky vést k iniciaci akce, kdy si závislý drogu obstará a užije, čímž dočasně ukojí svůj chtíč, ale zároveň tím také navýší expresi zmíněného patologického proteinu v oblastech mozku regulujících motivaci a pocit odměny. No a závěrečnou třešničkou na dortu je poté potlačení negativních aspektů chronického užívání amfetaminu, kdy závislý doslova ztratí pud sebezáchovy a dále pokračuje v chronickém užívání této drogy, a to bez ohledu na veškeré negativní dopady chronického užívání, ať už ty sociální nebo zdravotní. Nyní se tedy dostáváme k rozboru neurobiologických mechanismů, které vedou k tvorbě abstinenčního syndromu po vysazení amfetaminu, jenže součástí samotné psychické závislosti. No a podobně jako u jiných látek, které disponují návykovým potenciálem, stojí za vznikem abstinenčního syndromu adaptace a desenzibilizace dopaminergního systému, kdy se tento systém v první řadě adaptuje na farmakologické působení amfetaminu, díky čemuž je uživatel nucen amfetamin kontinuálně užívat, aby zachoval systematickou homeostázi a vyhnul se tak projevům abstinenčního syndromu. Dalším faktorem přispívajícím k tvorbě abstinenčního syndromu je pak zmíněná dopaminergní desenzibilizace, při které dochází k postupnému snížení citlivosti dopaminergního systému vůči farmakologickým účinkům amfetaminu, což se projevuje vznikem farmakodynamické tolerance, kvůli které je uživatel nucen navýšit dávku, aby dosáhl žádoucích účinků, které však v případě chronického užívání neodkazují na kýžený pocit euforie, ale pouze na stav, kdy je uživatel vůbec schopen fungovat.
Protože jak jsem zmínil, tak ve chvíli, kdy se mozek stane na amfetaminu závislý, tak dojde k adaptaci dopaminergní dráhy, která si vyžaduje neustálý přísun této látky k udržení homeostáze. Nicméně kvůli vzniklé desenzibilizaci se postupem času stává udržování této homeostáze stále obtížnější. No a zcela logicky pak ve chvíli, kdy uživatel amfetamin vysadí, tak je tato homeostáze narušena. Výsledkem čehož dochází k dramatickému snížení dopaminergní aktivity, což je dle nálezu studií provedených na populaci závislých nejvíce patrné v oblasti striatu, v kterém dochází k sníženému uvolňování dopaminu. Výsledkem je poté snížení motivace vykonávat činnosti, které dříve dotyčného uspokojovaly, ať už se jedná o trávení času s rodinou či věnování se koníčkům. Pochopitelně je zde také narušena i motivace vykonávat zaměstnání nebo se věnovat všedním aktivitám, jako je vaření či uklízení. Kromě sníženého uvolňování dopaminu z presynaptických neuronů stojí s redukcí dopaminergní aktivity i snížení počtu posynaptických dopaminergních receptorů typu D2 a D3. Kvůli této neurobiologické změně pak nejsou posynaptické neurony schopny vydat dostatečně silný impuls do sousedních neuronů, což v konečném důsledku pouze posiluje hypodopaminergní stav celého dopaminergního systému. Kromě dysregulace dopaminergní dráhy se na vzniku abstinenčního syndromu podílí i změna funkce limbického systému, který se stává při náhlém vysazení nadměrně aktivní, čímž přispívá k tvorbě negativního afektu. Některé studie navíc naznačily, že v průběhu akutního stádia abstinenčního syndromu dochází i ke snížené činnosti serotoninergního a endokannabinoidního systému, což zvyšuje stresovou reaktivitu vůči externím nebo interním stresorům, díky čemuž se u čerstvě abstinujícího zvyšuje touha po užití amfetaminu. A to za účelem potlačení nadměrné stresové odezvy těla regulované hyperaktivním limbickým systémem. Závěrem zde máme abnormality v hladinách některých neuropeptidů, jenž se významnou míru zapojují do produkce symptomů abstinenčního syndromu, protože třeba taková redukce aktivity nociceptinu a neuropeptidu Y po náhlém vysazení amfetaminu vede k silnějším pocitům úzkosti a neklidu, nebo také k zesílenému vnímání fyzické bolesti a zvýšení krevního tlaku. Toto je navíc podpořeno i zvýšenou aktivitou neuropeptidu substance P, který v těle primárně reguluje vnímání bolesti. Takže tedy asi moc nepřekvapí, že jeho zvýšená aktivita po náhlém vysazení dále zesiluje vnímání fyzické bolesti. A navíc také může přispět k pocitu nevolnosti a zvracení. Kromě již probraných neurobiologických mechanismů se na tvorbě abstinenčního syndromu na amfetaminu podílí i dysregulace opioidního systému mozku. Jak jsem totiž zmínil v druhém díle této série, tak se zdá, že amfetamin navyšuje aktivitu opioidních neuropeptidů beta-endorfinů a metenkefalinů, které následně aktivují opioidní receptory typu MOR a DOR. Navýšení aktivity těchto dvou neuropeptidů vede kromě aktivace hedonických bodů také k dodatečnému vypuštění dopaminu, což v průběhu tvorby závislosti na amfetaminu posiluje magnitudu asociativního učení a motivace. V každém případě nálezy poukazující na zvýšenou aktivitu těchto dvou opioidních neuropeptidů pocházejí predominantně ze studií provedených na hlodavcích. Přičemž lidské studie si svými výsledky značně protiřečí. Jelikož zatímco některé studie potvrdily, že užití amfetaminu u lidí akutně zvyšuje hladinu beta-endorfinů a metenkefalinů, tak jiné studie zase dospěly k závěru, že užití amfetaminu nemá absolutně žádný vliv na aktivitu těchto neuropeptidů. Ať už je tomu jakkoliv, tak za předpokladu, že amfetamin svým farmakologickým působením přece jen u lidí zvyšuje aktivitu těchto dvou neuropeptidů, tak by se při náhlém vysazení měla dostavit excesivní aktivita dynorfinu v amygdale a nukleusu accumbens, který má opačné účinky jako beta-endorfiny a metenkefaliny, čímž přispívá k potlačení dopaminergní neurotransmise. Výsledkem této akce je poté vznik anhedonie, tedy neschopnosti prožívat požitek z věcí, které by jej za normálních okolností vyvolaly, a dále také snížení motivace vykonávat jakékoliv aktivity, které by dotyčného potěšily. S nadměrnou aktivitou dynorfinu se často dostavuje i navýšení počtu opioidních receptorů typu COR, na které se tento neuropeptid váže. To tedy v konečném důsledku vede k posílení posynaptické aktivity opioidní dráhy zahlcené dynorfiny, což dále zeslabuje už tak dost nízkou aktivitu dopaminu v dráze dopaminergní. Kvůli této neurobiologické změně v rámci opioidní soustavy je navíc potlačena i aktivita těch dobrých opioidních neuropeptidů, tedy beta-endorfinů a metenkefalinů, tím, že se sníží počet MOR a DOR receptorů, na které se tyto látky vážou. No a celý tento neurobiologický proces je v podstatě jakýsi pokus mozku o nastolení homeostáze, a to po dlouhodobém období, kdy nám amfetamin nadměrně stimuloval aktivitu v oblastech regulujících pocit odměny, mezi které patří i dopaminergní dráha, která má na starosti tvorbu motivace k zisku podnětu, který pocit odměny vyvolává. Kromě možné dysregulace opioidního systému dochází po akutním vysazení amfetaminu i k narušení funkce hypotalamo-hypofyzární osy, zkráceně HHS osy, která plní roli stresového systému těla. No a jak je patrné z obrázku po pravé straně, tak celý tento systém okupuje jak centrální, tak i periferní nervovou soustavu a zahrnuje hypotalamus, hypofýzu a nadledvinky. No a v průběhu chronického užívání amfetaminu je činnost tohoto systému potlačena nadměrnou aktivitou částí mozku produkujících pocit odměny. Nicméně při náhlém vysazení se
mozek snaží dát závislému na vědomí, že k udržení současného stavu homeostáze je zapotřebí dalšího amfetaminu. A tak tedy při absenci dalšího užívání dojde k masivnímu navýšení aktivity této osy, kdy hypotalamus vypustí hormon kortikoliberin, který vyšle signál do hypofýzy, z které se následně uvolní adrenokortikotropní hormon, zkráceně AKTH, jenž poté putuje do nadledvinek, z kterých se pak uvolní stresový hormon kortizol. Důsledkem této aktivity je poté porucha regulace stresové odezvy těla, která se projevuje zvýšenou stresovou reaktivitou a velice negativní náladou, a dokonce i fyziologickými symptomy, jako je zvýšení krevního tlaku. Toto je navíc podpořeno i nadměrnou aktivitou noradrenergní dráhy, která je také součástí stresového systému těla a která se zapojuje do tvorby negativního afektu při vysazení, který může zahrnovat pocit úzkosti, podrážděnosti, neklidu, roztěkanosti a nebo také nespavosti. Závěrečným hřebíčkem do rakve je poté změna funkce glutamatergní dráhy, která si v průběhu vzniku závislosti prošla neurobiologickou adaptací, při které se senzibilizovala na okolní podněty pojící se s užíváním amfetaminu. A proto tedy vždy, když se v okolí vyskytne podnět asociovaný s užíváním amfetaminu, tak tato dráha náhle zvýší svoji aktivitu, což poté vede k navození vzpomínek na ty krásné časy, kdy byl amfetamin užíván, což v kombinaci s negativním afektem zpravidla navodí silný chtíč podroze, který často vede k relapsu. Takže tedy diskutované neurobiologické změny funkce mozku, které vedou k tvorbě abstinenčního syndromu po vysazení amfetaminu, dávají o sobě vědět symptomy, jako je craving, tedy chtíč po droze, dále pak únavou a nadměrnou spavostí, tedy hypersomnií, či naopak nespavostí, odborně řečeno insomnií. A pokud se náhodou čerstvému abstinentovi podaří zaspat, tak se mohou dostavit živé sny anebo rovnou noční můry. A dost často se také dostavuje zvýšená chuť k jídlu a v některých případech dochází i k projevům psychomotorické agitace, což je zdravotní stav charakterizovaný neumyslenými a bezúčelovými pohyby těla a neklidem, který může být doprovázen i negativními emocemi. Poté se také občasně dostavuje psychomotorická retardace, pro kterou jsou znovu typické bezúčelné a neumyslné pohyby těla, ale také i redukce kognitivních schopností, a to včetně intelektu. Dále se může dostavit i celé spektrum negativních emocí, a to včetně dysforie, což je opak euforie, anebo také letargie, melancholie, podrážděnosti, úzkosti a paranoje. No a aby toho nebylo málo, tak dále mohou být přítomny i halucinace a dystimie, což je laicky řečeno mírnější forma deprese. Přičemž postupem času může dystimii nahradit i plnohodnotná deprese. U některých abstinentů pak byly hlášeny i fyziologické symptomy, jako je bolest svalů či svalová stuhlost nebo bradykardie. A závěrem tu ještě máme symptomy kognitivního rázu, mezi které patří snížená motivace vykonávat jakoukoliv činnost, anebo také snížená schopnost pozornosti a koncentrace. Zmíněné symptomy abstinenčního syndromu se běžně dostavují v rozmezí 24 hodin až 4 dnů od zahájení abstinence, a to v důsledku relativně dlouhého biologického poločasu rozpadu amfetaminu. Samotný absťák má poté 3 stádia, přičemž to první má časové rozpětí 1 až 4 či 3 až 7 dnů, a to v závislosti na celkové míře a délce užívání této látky. No a intenzita symptomů tohoto stádia absťáku je pak zcela pochopitelně nejvyšší. Druhé stádium se poté dostavuje přibližně po 1 týdnu od vysazení a dále pak může přetrvávat po dobu 3 až 4 týdnů. Načež intenzita a závažnost symptomů se v průběhu tohoto stádia postupně snižuje. Závěrem zde máme 3. stádium abstinenčního syndromu, jenž se zpravidla dostavuje po 3 až 4 týdnech od zahájení abstinence. Přičemž symptomy tohoto stádia, které mohou zahrnovat dysforii, únavu a depresi, mohou být přítomny po dobu 3 až 6 měsíců. K tomuto stádiu je však nutné doplnit, že se vztahuje na skutečně těžké uživatele amfetaminu, kteří ho užívali dlouhodobě na denní bázi v extrémně vysokých dávkách a dost často také nitrožilně. V praxi se tedy toto stádium nemusí u lehčích uživatelů vůbec dostavit. Přibližně 90 dnů po úspěšném zahájení abstinence pak u lehčích uživatelů dochází k nastolení správné funkce dopaminergního systému. Zatímco u těžkých uživatelů se může tento systém zotavovat klidně i 14 měsíců či déle. No a podobně jako u dříve probraných látkových závislostí mohou abstinenční periodu narušit dlouhodobé neuroplastické změny dopaminergní a glutamatergní dráhy, které se zpravidla projevují dlouhodobou senzibilizací dopaminergní dráhy vůči drogové odměně a hyperaktivitou glutamatergního systému při výskytu environmentálních vodítek, které se pojí s užíváním amfetaminu. Výsledkem těchto změn je poté manifestace cravingu a následné riziko relapsu, které může být podpořeno i vyšší stresovou reaktivitou abstinenta v důsledku narušení správné funkce systému regulujícího stresovou odezvu těla.
Jako již tradičně se délka a závažnost abstinenčního syndromu odvíjí od délky užívání, denní spotřeby a individuálních rozdílů, které se týkají biologického pohlaví, genetiky a neurochemie. No a na rozdíl od takového alkoholu nebo heroinu je pak absťák na amfetaminu pouze psychického rázu. S tím, že se občasně projevují i zmíněné fyziologické symptomy, jako je třeba svalová bolest a stuhlost. I přesto, že má amfetaminový absťák pouze psychickou formu, tak to vůbec nesnižuje jeho závažnost, protože ta je ve srovnání s dříve probranou extází podstatně vyšší. V praxi je tedy závažnost absťáků u těžkých uživatelů srovnatelná s tou na pervitinu. Nicméně u lehčích uživatelů je závažnost absťáků spíše střední. S tím, že zde hrají zásadní roli zmíněné individuální rozdíly, kvůli kterým si v některých případech projdou hotovým peklem i lehčí uživatelé. Za zmínku také stojí nálezy některých studií, které poukazují na to, že až 87% chronických uživatelů si po vysazení této drogy projde abstinenčním syndromem. Pokud pak jde o léčbu abstinenčního syndromu, tak v současné době neexistuje žádná oficiální farmakoterapie. Jako je ku příkladu substituční léčba, kde je užívaná látka nahrazena tou substituční, která má vyšší bezpečnostní profil a u které se po nasazení postupně snižuje dávka až do úplného vysazení. Nicméně existující literatura naznačuje, že by se v roli substituční látky mohly uplatnit agonisté posynaptických dopaminergních receptorů, mezi které patří i metylfenidát, jenže také znám jako Ritalin, a který je v současnosti primárně užíván na léčbu poruchy pozornosti a hyperaktivity. Kromě Ritalinu si však v rámci bádání po vhodné substituční terapii vyzkoušelo hned několik látek, a to včetně vyobrazeného riluzolu, který je primárně užíván na léčbu aminotrofické laterní sklerózy, nebo dále pak také amineptinu, který spadá do kategorie atypických antidepresiv. Poté byl klinicky vyzkoušený Pexacerfont, jenž vznikl jako lék na úzkostlivou poruchu a který působí jako blokátor kortikoliberinových receptorů způsobující snížení aktivity kortikoliberinu. Další zkoumanou látkou byl mirtrazapin, spadající do kategorie atypicko-tetracyklických antidepresiv. A poněkud překvapivě se v roli léku na amfetaminový absťák zkoumal i topiramat, který je v medicíně nasazován na léčbu epilepsie a migrény. Poté došlo i na zkoumání standardních antidepresiv, jako je fluoxetin, jenž účinkuje jako selektivní blokátor serotoninových transportérů. A vynechán nebyl ani bupropion, který spadá do kategorie atypických antidepresiv a přípravků užívaných na odvykání kouření. A závěrem byl testován i naltrexon, účinkující jako selektivní blokátor opioidních receptorů, který se v současné době užívá na léčbu opioidního a alkoholového abstinenčního syndromu. No a ze všech těchto jmenovaných látek se ukázal být právě Ritalin tím nejefektivnějším přípravkem schopným potlačit většinu symptomů abstinenčního syndromu na amfetaminu. I přes tyto nálezy se však stále Ritalin v roli substituční látky oficiálně nepoužívá. A to kvůli nedostatku klinických důkazů o jeho efektivitě, způsobeným malým počtem účastníků klinických studií zabývajících se touto problematikou. Alternativní budoucí léčba abstinenčního syndromu na amfetaminu by pak mohla zahrnovat neurobiologické navýšení počtu posynaptických D2 a D3 receptorů, nebo případně zvýšení jejich citlivosti vůči dostupné hladině dopaminu, která bývá u čerstvě abstinující populace značně snížena, podobně jako množství samotných posynaptických D2 a D3 dopaminergních receptorů. Dobrá, tímto se dostáváme k poslední kapitole dnešního videa, kterou je neurobiologický rozbor vzniku tolerance na amfetaminu. Takže tedy, jak bylo zmíněno dříve, tak amfetamin působí jako vypouštěč a inhibitor zpětného vychytávání dopaminu. Touto akcí tedy amfetamin způsobuje tzv. Hyperdopaminergní stav, při kterém dochází k nepřirozeně vysoké aktivitě dopaminergní dráhy mozku. No a za předpokladu, že je tento stav dlouhodobý, tak dojde k několika neurobiologickým adaptacím dopaminergní dráhy, které vznikají současně s těmi, které stojí za rozvojem psychické závislosti a abstinenčního syndromu. A jednou z těchto adaptací je snížená schopnost presynaptických dopaminergních neuronů vypouštět dopamin, a to v důsledku vyčerpání zásob dopaminu umístěných ve vezikulách těchto neuronů. Další adaptací je zmíněná desenzibilizace posynaptických D2 receptorů, které si po nějaké době adaptují na zvýšenou koncentraci dopaminu, v důsledku čehož se stávají méně responsivní vůči tomuto neurotransmiteru. Poté tu máme downregulaci posynaptických D2 a D3 dopaminergních receptorů, kvůli které zbývá menší množství dostupných receptorů, na které se dopamin může napojit. Závěrem zde hraje roli i možné snížení počtu dopaminergních transportérů. No a protože amfetamin svým farmakologickým působením obrací chod těchto transportérů, takže na místo zpětného vychytávání dopamin naopak vypouštějí, tak snížení jejich počtu poté vede k nižšímu odtoku dopaminu z presynaptických neuronů do mezisynaptické štěrbiny. Výsledkem všech těchto neurobiologických adaptací je poté tvorba farmakodynamické tolerance centrální nervové soustavy vůči farmakologickým účinkům amfetaminu, kvůli které je uživatel nucen navýšit dávku, aby docílil žádoucích účinků. Pokud pak jde o rychlost vzniku tolerance, tak v případě každodenního chronického užívání vysokých dávek se zpravidla dostavuje během několika dnů, přičemž v případě častého užívání na týdenní bázi se dostavuje během několika týdnů. Zcela pochopitelně je však rychlost vzniku tolerance ovlivněna i dalšími faktory, jako jsou individuální
lokální neurobiologické a genetické rozdíly. A podobně je to pak i se samotnou magnitudou či velikostí vzniklé tolerance, jelikož zde znovu hrají významnou roli individuální rozdíly. Závěrem už jen dodám, že tolerance na amfetaminu vzniká i v klinických podmínkách. A proto je potřeba u pacienta užívajících amfetamin na denní bázi průběžně dávku mírně navyšovat. Pochopitelně však ale pouze do míry, kde se dostavují kýžené terapeutické benefity. Pokud by tedy navýšení dávky mělo ohrozit průběh léčby konkrétní diagnózy, na kterou je amfetamin pacientovi předepisován, tak zpravidla dochází k postupnému vysazení a nahrazení jiným lékem s podobnými terapeutickými účinky. No a jako naprostý bonus na závěr doplním, že podobně jako u dříve probrané extáze nevzniká na amfetaminu metabolická tolerance. To je tedy z mojí strany pro dnešek vše. A v příštím díle této série se podíváme na bezpečné užívání této látky. Pokud se vám toto video líbilo, tak neváhejte dát like či odběr a pokud máte jakékoliv dotazy, tak je pište do komentářů.